Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novejch 20 faktů. Dneska se podíváme na relativní novinku v kinech a taky nejdražší film České republiky Jan Žižka. Pokud se vám líbí moje videa, budu moc rád, když tady hodíte like, případně odběr mému kanálu, aby vám nový videa neutekly. A my jdeme na to. Jak už název napovídá, tak tenhle ten film je o českém vojevůdcovi Janu Žižkovi. Co jste ale možná nevěděli, tak Jan Žižka je jeden ze 7 vojevůdců na celém světě, který nikdy nebyl poražený. Řadí se tak mezi velikány, jako byl například nebo Alexandr Velikej. Některý kostýmy k tomuhle tomu filmu si režisér Petr Jákl vybral ze starých historických filmů z 50. let. Takže takovýto historický opotřebení a obnošení byla vlastně výhoda pro tenhle ten film. Americký herec Ben Foster, který tady hraje Žižku, tak řekl, že tenhle ten film byl jeho velkou zkouškou. Prej se musel vzdát tajskýho jídla, který tak miluje, kvůli tréninku. Herečku Sophie Law, která tady hraje Kateřinu, tak režisér Jákl kontaktoval týden před první tiskovou konferencí. Tahleta herečka dostala přes Skype a když si ho přečetla, tak souhlasila s touhletou rolí. Jaklí ale řekl, že už za týden bude ta tiskovka a musí se dostat do Prahy. Herečka nelenila a za týden byla v Praze. Známý německý herec Tilman Schweiger chtěl původně hrát roli Žižky, ale nakonec ho obsadili do role Rosenberga, protože režisér řekl, že Schweiger už je moc starý. Přeci jen za 2 roky mu bude 60. I když Ben Foster přijal roli Jana Žižky, tak do té doby o téhle postavě ani neslyšel. Začal se o ní zajímat až v momentě, kdy dostal scénu. Jedno z míst, Lom u Chlumu, kde se natáčelo 30 dní, tak na place bylo přes 30 koní, 150 herců a desítky středověkých povozů. I když se jedná o film, kde je spoustu amerických známých herců, tak se celý natáčel v České republice. Primárně na hradech, jako je například Orlí, Křivoklát, Kokořín nebo taky v českém Švýcarsku. V tomhle filmu se objevil i Daniel Vávra, vývojář počítačových her, který například vytvořil Mafii nebo Kingdom Come. A právě kvůli téhle druhý zmiňovaný hře se právě v tomhle filmu objevil, protože to byl takový revanš Petru Jáklovi. Ten totiž spolupracoval s Danielem Vávrou už právě na této počítačové hře. Na výrobě tohohle filmu se podílela velká americká filmová společnost William Morris Endeavor. Ta má za sebou například hity jako Wolf of Wall Street, Kill Bill, nebo třeba režiséra Quentina Tarantina nebo Stevena Spielberga. Původní rozpočet na tenhle film bylo 80 milionů korun, ale jelikož si tady najímali známí americký herci, tak se rozpočet vyšplhal až na astronomické 500 milionů korun a jedná se tak o nejdražší český film v historii. Od začátku do konce se tenhle ten film připravoval dlouhých 8 let. Každopádně, i když tenhle ten film pojednával o Janu Žižkovi, tak se původně měl jmenovat Psanci. Režisér Petr Jákl prozradil, že inspirací k tomuhle tomu filmu byly filmy jako například Stateční srdce, Gladiátor nebo Poslední samuraj. Když tyhle ty filmy viděl, tak se rozhodl, že jednou natočí film, který bude podobný, ale bude s českým hrdinou. Když psal Petr Jákl scénář, tak už v té době přemýšlel nad tím, že si postavu Boroše musí zahrát Michael Caine. Aby byl scénárista Marek Dobeš v obraze, tak si nakoupil literaturu z tohohle z toho historického období za více jak 100 000 korun. No a scénář se samozřejmě konzultoval i s profesionálníma historikama a medievistikama. Například s profesorem Františkem Šmahelem. První scénář na tenhle ten film byl dokonce psaný už před 15 lety v roce 2007. Britská filmová legenda Michael Caine sdělil už v roce 2021, že skončí s herectvím, takže je dost možný, že Jan Žižka byl jeho poslední film. Tomuhle tomu filmu byla vydaná i kniha o filmu, která obsahuje i rozšířenou realitu. Na téhle knize se pracovalo 2 roky. Jan Žižka je braný za tvůrce defenzivní bojové techniky, takzvaný vozový hradby. Před nimi ještě nikdo nikdy nepoužil. Jednalo se o selský klasický vozy, který byly ale vystužený silnýma dřevěnýma fošnama. Nejen nahoře, ale zároveň i dole úkol, aby se nemohlo stát, že třeba lukostřelci budou střílet po nohách. Tyhle ty vozy navíc měli ještě takový speciální řetěz, díky kterému se mohli semknout a vytvořit tak právě tu hradbu. Původně k tomuhle tomu filmu vzniklo až 5 scénářů, kde každý popisuje trošku jiný děj. První natáčecí den byl 18. září 2018 a poslední klapka padla až 14. dubna 2021. Ano, tenhle film se natáčel 3 roky. Já doufám, že se vám zajímavosti o tomhle tom českým velkofilmu líbily. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte like. Tady se můžete podívat na další videjka a od zítra startuje předprodej mýho limitovaného merče. Bude se prodávat jenom týden, do neděle pak už nikdy nebude k dispozici, tak se určitě podívejte na Real Geek, odkaz máte v popisku videa. Mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Ahoj.